vesmírné zdar. Jsem kapitán Tečka, vizionář a zdroj geniálních myšlenek. Tou nejzdařilejší je idea, že prvním člověkem na Marsu bude Čech. Tuto misi připraví nejlepší science centra a řízením je pověřen vítěz speciálního testu. Ducha Čeče. Duchačku, takže vy tady šlapete už hodinu a zatím jste ujel jenom hypotetických 20 kilometrů? Já nevím, co znamená hypoteticky, ale něco mi říká, že tady za chvíli sebou hypoteticky seknu. Jo, tak nekecejte a šlapejte, ano. Uvědomělá práce s energií, to je výborný předpoklad pro úspěšnou misi na Mars. Pojďte, šlapejte mi. Uvědomělé vám oznamuju, že končím. Všechno má svoje meze. Já musím doplnit energii. Tak takhle ne, ducháčku, tak tohle nepůjde, ano. Nejdřív musím nějakou energii samozřejmě vydávat a pak můžu ji přijímat, takže tohle je moje práce, šlapejte. Jestli mě budete nutit, tak já se rozbrečím. Jo, tak si rozbrečte, brečte si vy u fňukánku, jenom si brečte, ano. Úplně zbytečně vydaná energie. Samozřejmě běžecký pás vás nemine. Pokračujte. Tak to se dalo čekat. Ducháček mrhá energií i emocemi. Doufejme, že naše týmy dokážou stresové faktory ovládat svědomitěji. Jinak ten Mars mineme. Ducháčku, dovolte, abych vám oznámil, že vypadáte hrůzostrašně. A vy se divíte. Nechal jste mě úplně zbytečně na místě šlapat na tom blbým rotopedu. Úplně zbytečně, tak vy jste neuvěřitelná bytost. Víte, co jste tím šlapáním způsobil? Co? Vy jste generoval elektrický proud? No jak si asi myslíte, člověče, že to tady všechno svítí, že? Prosím vás, tichučko, už neopírejte se o mě tou rukou. A představte mi týmy, ano, které jsou ve všem dál než vy. Prosím. Dobře, v barvách týmu Neon dnes budou soutěžit žáci ze základní školy z Josefova dolu. První členkou výpravy Neonu je Naty. Láká jí cestování a baví jí cizí jazyky i street dance. Ivu okouzlil stejný taneční styl, chce být kosmetičkou. Klárka má stejný plán, s Ivou chtějí mít kosmetický salon. Petr hraje PC hry, nejlepší jsou podle něj skákačky. Pavlix ujíždí na hiphopu, ve škole si věří v angličtině. A jejich soupeřem je Krypton a to jsou pro změnu žáci ze základní školy Oblačná v Liberci. Tomáš hraje divadlo a sám tvoří hrané filmy, takže není divu, že se chce stát režisérem. Obsadit může Áďu, která taky hraje divadlo a věnuje se hudbě. Kačka chodí po horách, hraje volejbal a na kytaru. Majda sleduje filmy a cestuje. Její vysněnou destinací je USA. Štěpána zajímají válečná období, proto u něj vede dějepis. Já jsem si úplně natáhl tříselné úpony. Ježišmarja, nelitujte se pořád, dejte si 10 dřepů, bude dobře, pojďte. 10 dřepů? Vesmírné zdar. Soustavné snižování ducháčkova sebevědomí není dobrá cesta. Uvědomte si, že by mohl podat výpověď. Pro pozvednutí jeho ega mu nyní umožněte vybrat téma dnešní mise. Tak pravil Tečka. No, tak slyšel jste, ducháčku, projevte svůj intelekt. Jo, můžu? Tak v tom případě... Energie! Tak slyšeli jste slovo ducháčkovo. Energie. Pojďte za mnou. Přeskakoval, opatrně. Tak, co říkáte? To jsem to s panem docentem zkoulel, že? Ale je pravda, že hospodaření s energií je klíčovým faktorem úspěchu mise na Mars. Je tedy Neone, koho energeticky vyšlete na první rozstřel? Vysíláme Ivu. Výborně. A teď je energie na vaší straně, Kryptone. Kdo to bude? Za Krypton jde Áďa. Skvěle. Tedy, co nejvíce té dobré energie. Prosím, tudy. Zdravím vás, děvčata.
Ducháčkovo ego očividně dosáhlo na původní hodnotu, takže já si myslím, že se můžeme pustit konečně do energicky náročnějších témat, ano? Ano. Tak prosím, jako první vybírá neon. Já poprosím chemii neon. Britští odborníci jako první na světě vygenerovali elektrický proud pomocí chemického prvku americia. V přírodě je tento prvek součástí za A železných rud, za B uranových rud, anebo za C nevyskytuje se. Za C nevyskytuje se. To je správná odpověď. Yes! Krypton? Chemie krypton. Jak vzniká sluneční energie? Za A jadernými přeměnami vnitru slunce, za B jadernými přeměnami na povrchu slunce, anebo za C chemickými přeměnami vnitru slunce. Za C. To je špatně. Správně je za A jadernými přeměnami vnitru slunce. Neon je na řadě? Poprosím fyziku neon. Čemu podléhají pravidla přenosu z jedné formy energie v jinou? Za A teorii relativity, za B zákonu zachování energie, anebo za C zákonu akce a reakce? Za B. Je to za B. Zachování energie. Výborná práce. Kryptone. Fyzika krypton. Jako symbol energie používáme písmeno E. Jaká je jednotka energie? Za A Newton, za B Kelvin, anebo za C Joule? Za C Joule. Výborně, je to Joule. Neone, prosím, je to tvé? Geografie krypton. V Dubaji se staví největší solární park na světě. V roce 2030 by měl mít stejný výkon jako 5 bloků temelínské jaderné elektrárny, což je odhadem za A 4000 kW, za B 5000 MW, anebo za C 60 000 MW. Za B 5000 MW. Výborná práce, Neone! Ano! Krypton je na řadě? Historie krypton. Ano. První větrné elektrárny sestrojili krátce po sobě badatelé v za A Kanadě a Nizozemí, za B Skotsku a USA, anebo za C Norsku a Belgii. Za A. Špatně. Za B je správně. Skotsku a USA. Na řadě je neon. Vesmír neon. Většina vesmíru je tvořena dnes zcela neznámou formou hmoty a energie. Víte, jak se nazývá energie tvořící až 70% vesmíru? Za A vesmírná, za B sluneční, anebo za C temná? Za B sluneční. Je to za C temná. Nevadí, nevadí. Nevadí, v pohodě. Kryptone? Historie neon. Který učenec jako první přišel s myšlenkou, že každá věc a živá bytost obsahuje energii, která je spojena s její aktivitou? Za A. Aristoteles, za B. Sokrates, anebo za C. Pythagoras? Za B. Je mi líto, je to za A. Aristoteles. No, to se nedá nic dělat. No a vyčerpali jsme se. Já vám děkuju, děvčata, a mějte se krásně. Správných odpovědí bylo jako šafránu. Jsem smuten, ale pln naděje, že znalosti budou doplněny. Stav je 6-2 pro Neon. Ducháčku, o vás je známo, že jste manuální nekňuba. Ano, ale já tomu nevěřím. Já jsem totiž přesvědčený, že pokud jde o záchranu vlastního života, budete postupovat správně. Ano? Já se trošku bojím. Ale nechte toho, chlape, nemáte čeho. Ano, já takhle napočítám do pěti a pak do vás vší silou žduchnu. A vy se buď stihnete připnout, anebo ne. A pokud ne, tak budete naším soutěžícím demonstrovat přeměnu kinetické energie v mastný flek. Ano? Takže jedna... A dva, a tři, a čtyři, a... Podobně jako ducháček, budou padat pytle z hřeby a vaším úkolem bude je zatlouct. Kinetická energie ovládne následující úkol. Ano? A prosím vás, seškrábněte někdo toho ducháčka. Jo? Tak, připravit, pozor, start!
Lesci schazují hřebíky, které finišmeni na zemi musí co nejrychleji zatlouct do signalizačního zařízení. Pohybem ruky dodají kladivu kinetickou energii. Snad to přežijí bez újmy. Pozor na prsty. Krypton v lehkém náskoku a Krypton si zlomil hřebík, to nevadí. A pozor, Neon! Neon, stop! Je to tam? Neon vyhrává tuto soutěž. Neon to opravdu zatloukl. Po energeticky náročné soutěži se červení ujímají vedení. Stav je 16-2 pro Neon. Tak co, Ducháčku, jak se vám letělo, co? Děkuji za optání, stálo to za to. Ano, Ducháčku, pozor. Víte o tom, že energie se dá také vyrábět lidskou prací? Jo. No jistě, taková energie lidských rukou, ta bude na Marsu klíčová. Aha, ano, možná jo. Vy si hlavně rozdělte správně energii, teď ideálně k hledání. Já bych vám pochopitelně rád pomohl, ale moje energie vyprchala kde si na rotopedu a stále jsem ještě pohmožděný, jak si z jistého pádu z výšky. Tedy máte 40 sekund na to, abyste našli co nejvíce pomůcek potřebných pro další úkol. Pochopili jste to? Jo. Výborně. Helmy nasadit. Košíky do ruky. A 3, 2, 1. Start! No teda, co v podzemí? Máte něco? Tady se ta energie zúročila, tady trošku méně. No, můžeme pokračovat. Tudy! Neonu chybí nápovědy, proto musí obětovat vydřená data. Jinak je pro něj následující úkol Mission Impossible. Jeho náskok se snížil na 14-2. Pozor, Ducháčku. Tohle bude vyšší dívčí. Já vám asi nerozumím, pane docente, já... Já jsem přeci kluk. Ale nebojte se, Ducháčku, i vy jednou dospějete v muže. Co? Ale teď další věc, ano? Jeden z prvních úkolů na Marsu bude sestavit pojízdné vozítko. Pojízdné, aha, chápu, takže k tomu připojíme rotoped. Ne, tak to nebudeme dělat. Soutěžící budou muset zvolit daleko sofistikovanější distribuci energie, aby se naše Mars bugina vůbec rozjela. Jistě. 3, 2, 1, start! Už to jede. Cítíte to na pěti, Ducháčku? Tam, kde není to uzebení. Běžte zkontrolovat soutěžící. Nestavíme se, dejí ten oranžový. Cítíš nějak pomoct? Zásoby fosilních paliv mizí, proto lidstvo hledá další využitelné zdroje. Například solární energii. V Česku svítí slunce 1400 až 1800 hodin za rok, takže solární energii můžeme používat třeba i na pohon automobilů. A některé vozidlo se rozjede jako první. Ano. Dobré, tady si to už drží navzájem, to co? Co? To je Krypton. Já vím ti. Tak chce to jemnou motoriku. Jede! Ano, Mars Bugina jede. Na Zemi tak primitivní záležitost. Na Marsu ovšem složitý inženýrský úkol. Ale Bugina nebugina, do vesmírného cíle daleko. Týmu Krypton se viditelně daří v manuálních soutěžích. Solární vozítko jim zajistilo posun a Krypton tak vede 22-14. Ducháčku, naše týmy teď budou muset projevit opravdu hluboké znalosti zákonů energie. Ano, rozumím, pane, ale já se teď spíš vrhnu do hlubokého zkoumání hlubokého spánku. Děkuji, moje... Energetická zásoba je totiž úplně na nule. A co už, to nevadí, to možná bude takhle přijít. Dobrou. Jen zpěte, chlapče. Tak, ale my půjdeme na první otázku. Tespiane, je to tvé. Rozvoj alternativních zdrojů pro výrobu elektřiny či tepla je pro lidstvo otázkou přežití. Co mezi obnovitelné zdroje energie nepatří? Za A, solární energie. Za B, ropa. Za C, energie termálních pramenů.
krypton? Za B. Ropa. To je správná odpověď. Skvělá práce. Robudku, druhá otázka. Kolik procent české spotřeby energie pokrývají fosilní paliva? Za A 45%, za B 55%, za C 65%. Krypton? 65%. To je špatná odpověď. Neon má možnost? Za B. Za B je správně, je to 55%. Výborně. A teď nepláčeme. Jo, nepláčeme, to ještě není ztraceno. Můžeme další otázku. Kterou energii přeměňuje větrná elektrárna na elektrickou? Za A solární, za B kinetickou, za C magnetickou. Opět krypton? Za B. Za B je správně. Ano, kinetickou. Robudku, další otázku. Jak je napájen Hubbleův vesmírný dalekohled? Za A solárními panely, za B atomovým reaktorem, za C větrnými elektrárnami. Neon? Za A. Za A je správná odpověď, výborně, výborně. Tak, pojďme dál. Větrná elektrárna používá k vytváření elektrické energie. Za A větrná čerpadla, za B tepelná čerpadla, za C turbíny. Krypton první? Za C. Za C je správně, jsou to turbíny. Já. Dobrý, Aďa, dobrý. Výborně, tak to z nás trošičku teď spadlo, ten adrenalin. Výborně, vy tady nechrápejte furt. A my se samozřejmě přesuneme dál. Všichni za mnou. Zajímavé. Ducháček by dokázal prospat cestu na Mars i bez pomoci kryogenické komory. Otázka je, zda i bez úhony. Každopádně naši soutěžící nezaspali, proto na konta obou posádek přibývají cenná data. Skóre je 28-18 pro Krypton. Jestli pak víte, pane docente, že pivo je velkým nositelem energie, na to nesmíme zapomenout. Já už jsem nakoupil právě na celou cestu na Mars. Tak to vidím, že máte nakoupíno. Ducháčku, co to je? To je alkoholický nápoj? No. To se zabavuje. Ducháčku, poslouchejte, ale alkohol otupuje mysl a ubírá konzumentům energii. No a vy budete otupělej. Má otupělost by se vyrovnala vašemu standardnímu stavu. tak to mi to uklidněte se. Vysvětlete další soutěž, ano? Jistě. Tedy, vaším úkolem bude se napít, ale za stížených podmínek, stejně jako je tomu v kosmu. Tak, pojďte na to. Tři, dva, jedna, start! Přísun energie nepotřebují jen stroje, ale i živé organismy. Slunce, které člověka většinou dobíjí, nás dovede ale i unavit. A proto bychom měli dodržovat pitný režim. Ideální je čistá voda, neslazené čaje a čerstvé džusy. Co? Půjde? Půjde? Nepůjde? Pojď hezky v klidu, ne, tak. Ano, je to tady! Neuvěřitelné! Ona se napila i vysprchovala zároveň, ale dokázala to, to znamená, že tuto soutěž vyhrává tým Neon! Tým Neon nedoplnil jen tekutiny, ale především své datové konto. Ale pozor, dotáhl se tak na Krypton. Máme tady remízu 28-28. Ducháčku, jestli pak víte, která energie bude při osídlování Marsu tou nejpodstatnější? Jistě, větry. No tak to je neuvěřitelné. Vy jste opravdu neuvěřitelná bytost. Fuj. Ale já si myslím, ne, vy nemyslete. Takový... Vy hlavně nemyslete. Jo? Bude to sluneční energie. Ano? No. Sluneční. A ta se bude kolektovat v kolektorech. To je neuvěřitelný materiál. Opravdu. Já teda doufám, že vy jste na tom podstatně lépe. Jsme připraveni? Jdeme na to. No. Pokus číslo 1. Kolektory jsou zařízení k ohřevu užitkové vody slunečním zářením. Využíváme-li je, nemusíme spotřebovávat tolik elektrické energie či spalovat tolik uhlí nebo zemního plynu. Otázka zní. Místo slunce máme výkonnou žárovku a místo kolektoru tři skleněné baňky se stejným množstvím vody. První baňka je čirá, druhá stříbrná a třetí je černá. Ve které se voda ohřeje nejvíc? Za A v čiré, za B ve stříbrné, anebo za C v černé?
A, B, C. Čirá, stříbrná, černá. Máte odpovědi? Máte, máte taky. Aha. Takže, kolektory máme, voda tam je, žárovka svítí, tak teď tady mám tajný měřič teploty, že? Takže první teplota, ta náleží té čiré baňce. Druhá, to je stříbrné, 27, 26 a půl. Ovšem, ta třetí, ta černá, ta má teplotu 48,5, skoro 50 stupňů Celsia. Což znamená, že správná odpověď byla... Za C, v černé. Vaše odpovědi? Výborně. No, výborně, máme tady dva bodičky, skvěle. Sluneční záření nejvíc odráží lesklé světlé plochy a maximum naopak pohltí plochy matné a černé. Termoelektrické články, na rozdíl od tepelných elektráren, přeměňují tepelnou energii přímo v elektrickou. Pokud se podaří jich účinně využívat, budou velmi čistým zdrojem energie pro lidstvo. Otázka zní, máme termoelektrický článek, tvořený dvojicí kovových těles, částečně ponořených do vody. K článku je připojen elektromotor s vrtulkou. Vrtulka se roztočí, když budou obě části článku ponořeny. Za A. Ve studené vodě, za B. V horké vodě, a nebo za C. Jedna ve studené a druhá v horké vodě. Tak, poprosíme odpovědi na stůl. Žádná jiná možnost není. Neone. Tentokrát krypton nejrychlejší, co vy? Tak, do těchto dvou dáme studenou vodu. Sami vidíte, že tam led. No, to je led na hladině, takže... Věříme, že studená, že? Tato je teplá. Studáme sem. Teď se dobře dívejte. Když ponoříme tyto články oba do studené vody. Ne. Ne. Ani muk. Ne. Zkusíme do teple, ano? Jo, jo. Počkáme si? Ne. To je nic. A vy už asi zřejmě víte, že jste odpověděli buď špatně, anebo dobře, protože teď, když k sobě dáme teplou a studenou vodičku, do nich položíme oba články a vrtulka se sama točí, přátelé. Až teď ano. Což znamená, to je skoro jako kouzlo, ano. Že správná odpověď je, pane docente? Za C. Jaké jsou vaše odpovědi? Tady to tentokrát nevyšlo, ale to nevadí. Bohužel. Nebudeme plakat, ano? Důvodem je takzvaný Seebeckův jev. Když spojíme dva různé kovy s různou teplotou, vznikne mezi nimi elektrické napětí. V laboratoři byl úspěšnější krypton, neon je mu ale stále v patách. Finále bude opravdu napínavé. Stav je 38-33 pro krypton. Přátelé, kamarádi, víte, co mi právě řekl pan docent? Že když nevyberu dva z vás na poslední předměnu, že mě pošle na 30 km na rotoped. To by tady musel nejdřív nějaký být, že? Kdo to jsem dal? Vy jste ho viděli? Vy o tom víte? Ne. No tak to jsem v háji. Takže mi honem rychle řekněte, kdo půjde na přeměnu a kolik si na ní vsadíte. Neo, ne? Takže za nás půjde Petr a sázíme 19 bodů. Výborně. Půlka úspěchu. A co vy, Kryptone? Za Krypton půjde Štěpán a sázíme taky 19 bodů. Skvěle. Tak mě snad zachráníte, takže tudy, chlapci, tudy. Čau, Giovanni, amici. Pocházím ze šlechtické rodiny, z milánského vévodství. Do svých 7 let jsem s nikým nemluvil a všichni mě proto považovali za slabomyslného. Já jsem s nimi ale nemluvil proto, že jsem neměl o čem diskutovat. Na škole už bylo všechno jinak. Zamiloval jsem se do elektřiny a proto jsem v roce 1769 vydal knihu o přitažlivé síle elektrického ohně a všem, co s tím souvisí. V roce 1800 jsem sestrojil první elektrický článek. Víte, kdo jsem? Galva? Ne, nejsem Galva. Neon? Ne, nejsem.
V tom případě, pánové, je mi líto, že jste mě neuhádli. Ale já se jmenuju Alessandro Volta. Mějte se krásně, pánové. Naschledanou. Naschledanou. Chlapci, chlapci, dnes to tak těžké nebylo, ale i po tomto fiasku je o vítězi rozhodnuto. No, pomalu. Tak co? Jak to dopadlo? No, pro mě je skvělé. Já jsem vám poslal soutěžící, takže nartopec jsem nemusel. No, to bylo o chloupeček, ducháčku, ano? Je to? No, nebyli úplně nejchytřejší, takže si dáte 15 km místo 35. No, jistě. Jak to dopadlo? No, tak jeden vyhrál, že? No, tak šup. A tím je tým Krypton. S Neonem se bohužel budeme muset rozloučit. A neplakejte! No a my jdeme pro ceny. Za mnou! Poslední disciplíně přišel Krypton obsazená data, takže to zatím na ceny nestačí. Aby nějaké získal, musí úspěšně projít mozkovým stimulátorem. Mozkový stimulátor. Vstupujte jednotlivě. Větrné elektrárny se stavějí i na moři. Ano či ne? Ano. Ano, ano. Takhle rychle, jste si jistý? Ano. Ano. A takhle rychle vám řeknu, že je to správná odpověď. A výborně. Tak, poprosíme o druhou otázku, kapitána Tečku. První solární článek byl zkonstruován ve 20. století. Ano či ne? Teď to trvá trochu déle. No, napětí. Já zase cítím napětí. Ne. A tohle je opět správná odpověď. Výborná práce. Ještě máte jednu šanci. Takže poslední otázka. Temná energie vesmíru s časem roste. Ano či ne? Já teda už časem nerostu. Co vím? Ano. Ano. A i tohle je správná odpověď. Výborně. Neuvěřitelné. No a tebe můžu vypustit úplně suchou. Ano. Tak. A protože jste odpověděli správně na všechny tři otázky, pojďte sem, náleží vám všechny tři bedny a prosím, můžete vyndávat. No, je to vaše, prosím, je to vaše, prosím. 3, 2, 1. Teď. Oh! 3, 2, 1. No, jo, něco málo tam je. Jo, taková maličkost. No, máte radost? Už nám bude!